Zdravíme, unikátní sněžné vločky. A vidíte ten kanál, kde se nepřirozeně nasadá něčím, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska jsem byl na Facebooku. Je záhadný, jak většina mých historek nezačíná, tak dneska jsem chodil po pláži, ale dneska jsem byl na Facebooku. Můj život asi nebude tak zajímavý. Ne. No na tom krásném Facebooku jsem viděl věc, kterou jsem za poslední měsíc viděl už párkrát. A to je ten krásný obrázek vlků. Vlci, jak jdou ve smečce. Hezky za sebou, v řadě, vidím v tom nějakou písničku. No každopádně, na tom obrázku se říká, že první tři vlci jdou ty nejstarší, ty nejslabší, aby určovali tempo smečky. No a potom jdou ty nejsilnější, aby když tak mohli bojovat, pak jdou ty další a další a další. A smečku uzavírá její vůdce, který prostě kontroluje všechny ostatní, jestli je všechno v pohodě. Nepochybně tohle dává absolutně perfektní, praktický smysl. Pro lidi. Pro vlky to je totální píčovina. Což mimochodem na ten obrázek, jak jsem narazil několikrát, tak to vždycky bylo na nějaký takový stránce fakta, skutečné věci, pravdy, objevy. Když je to hovadina, kurva, no tak. Co tím chci říct, nevěřte těmhletěm stránkám, jsou to většinou píčoviny. Vlci jsou totiž docela agresivní predátoři a tak nemají tyhle ty jejich sociální služby, že by smečku vedli ty nejslabší. Překvapivě to je alfa vlk a potom samice. No ale lidi velice rádi postují tenhle ten obrázek a na něm ukazují, jak jsou zvířata k sobě hodný. Nejhezčí na tom je hlavně to, jakým způsobem tam lidi komentují. Jak tam komentují o tom, jak zvířata se k sobě chovají hezky a my lidi jsme ty největší kurvy. Přičemž je to přesně opačně. Vlci jsou kurvy, ale člověk se na to koukl a řekl si, ne, vlci jsou lepší. Vlci jsou jako lidi. Uděláme pro vlky i systém sociální pomoci, kde vepředu budou ty nejslabší, aby se jim dalo pomoct. Což by zvířata neudělali. Mě absolutně zaráží a do nějaký míry nasírá, jak lidi mají strašně špatnou představu nás lidí. Jo, samozřejmě jsme sobecký hovada s potenciálem zničit planetu pro náš vlastní život, ne pro život obecně, ale reálně, z hlediska sobeckosti lomenu nesobeckosti, jsme na tom docela dobře. Já vím, že je strašně cool říkat, že lidstvo je nějaká rakovina této planety, že jsme jenom paraziti, který něco využijou a zahodějí. Ale není to pravda. Ale není to pravda. Nebo minimálně přestává to pravda bej. Možná jsem nějaký nevyléčitelný optimista, ale já právě vidím tu nesobeckost lidí a vůbec společnosti konstantně kolem sebe. Já si pamatuju, když jsem chodil na kontroly ohledně amputace do nemocnice a viděl jsem ten ohromný komplex té nemocnice. Ta ohromná série budov. To ohromné množství peněz, to ohromné vzdělání, který do toho mohlo jít, ten ohromný výzkum, jenom kvůli tomu, že si banda lidí řekla, ne, lidi nebudou jen tak umírat. A tohle jsme neudělali jenom pro lidi, tohle jsme udělali i pro zvířata. Jsou veterináři, lidi, kteří jsou zaměřeni jenom na to, aby léčili zvířata. Můžeme tvrdit, že to je samozřejmě ze sobeckého důvodu a do nějaký míry je. Ale udělali jsme to. Další takováhle věc, která mi přijde úžasná ve své tragédii, ve své podstatě, je to, že když jsem na ulici a najednou vidím projíždět sanitku a ty lidi začnou uhývat, prostě automaticky slyší ten maják, proto mě ještě víc serou ty lidi s falešnýma majákama, slyší tohleto a hnedka uhnou, protože si uvědomují, že nehledě na to, jak důležitou věc řeší oni, to nejdůležitější, co musí udělat, je uhnout těm lidem, který právě jedou potenciálně zachránit lidský život. Ano, dá se tvrdit, že je to opět jenom ze sobeckého hlediska. Já to dělám, protože kdyby mě se něco stalo, tak aby to udělali ostatní. My bychom mohli fungovat jako lidi i bez těch věcí. My bychom mohli nechávat umírat kohokoliv a bylo by to víceméně v pohodě. Zase dokážeme se rodit relativně rychle. My jsme se kurva rozhodli, že to tak chceme mít. My jsme se rozhodli, že společnost si bude navzájem pomáhat. A co víc, tohle je pro nás taková samozřejmost, že když vidíme fotku smečky vlků, jak jdou v řadě za sebou, tak nevidíme to, jak to skutečně je. To, že prostě silnější jsou nejlepší, necháme ostatní cípnout. Ne, my vidíme tu samou strukturu, kterou my sami jsme vytvořili pro sebe. To pomoc těm slabším. To je to, co vidíme. A obdivujeme to na vlcích, ačkoliv tu vlastnost nemají. Protože to je vlastnost, kterou máme my a my bychom chtěli, aby ji měli oni.
já často, aspoň v osobním životě, kritizuju tuhle tu tendenci vidět všechno absolutně totálně negativně. Ale možná to je to, co nás nutí věci vylepšovat. No to je jasné, všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Že tyhle ty stránky, co postují tyhle ty fakta, říkají píčoviny. Jak samozřejmě vaše názory mi můžete chávat v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější a nejsobečnější, budu vám konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Instagramu, zatím se mějte a čau. Klasy. Taká pěkná, elegantní edice. Samozřejmě taky v PlayStation určený k tomu, aby buď stál, anebo ležel. A krásným ovladačem. Naštěstí právě díky tomu, že bude vycházet nový PlayStation Slim a PlayStation Pro, tak tyhle ty ceny